nabírání a takhle objemy, to pro mě není jak žádný problém. Projdu kolem činek a už nateču z toho. Triceps, biceps. Záda, ramena. Tak. Bohužel nebyl na výběr, já jsem věděl, že asi nebudu žádný mlštný praváči. Jsem musel uvažovat, v čem být nejlepší, a v tady to mi hodně pomohla Kanada, protože mi řekli, že mám pracovat na tom, v čem jsem dobrý. Celé to tělo udělám asi během 3 dnů. Třeba mám záda, triceps, biceps, mám jeden den, pak mám prsa, ramena, pak mám čistě jenom třeba biceps, triceps, nohy, a tady to mám takový cyklus a ten potom opakuju. Zastávám takovou filozofii, že prostě kardio moc nepotřebuju a vždycky se to dohoní na ledě. Když jsem dělal letní přípravu s týmem, tak bylo hodně kardia, bylo hodně běhání. A mě jako osobně, když mám třeba 115 kg, tak to běhání mi nedělá dobře na klouby, na kolena, na kotníky. Tak, ono se to potom aspoň pěkně nafoukne, ten triceps. A můžeme jít na pláž rovno potom. Zkusíme to 30. Bracha taky vlastně, on byl mistr České republiky v kulturistice. Takže on asi máme nějaký geny. Většinou si kupuju, když džíny, tak takový ty stretchový, tomu říkají ty yoga pants, nebo co to je. A když samozřejmě jsem si šil saka, tak všechno to jsou na míru, na ty kalhoty, protože s tím mám opravdu problém, protože testy boky samozřejmě je to větší, takže se tam do toho nevlezu, do těch takových těch italských střihů, co je dneska v módě. Nevím proč, ale třeba jak jsem byl v St. Louis, tak tam byl trenér a on byl hodně silový, proto jsme měli ty silové tréninky a my jsme dokonce měli na testech i biceps, jako zvedá jako na biceps, kolik zvedáme. Já tady moc nejezdím. Teď už o tom hokeji není. Teď už se všechno hraje nějakým jiným způsobem, takže já si myslím, že takový hráči jako jsem já už je přežitek a pomalu to vymírá, ale jak se říká, historie se opakuje a já si myslím, že zase takový hráči budou potřeba a jednou se stane NHL, že silový tým vyhraje Stanley Cup a zase všichni půjdou a budou hledat silový tým. Tak takhle nějak podobně vypadá začátek mojí letní přípravy, když se připravuju sám a než to za mě veme můj osobní trenér, takže doufám, že si z toho něco vezmete a budete makat posilovně jako já.